Vážení bombaři, vážení hrdinové, vítejte u dalšího dílu podcastu Bomby k tyči, je to pořadový číslo 203. My dneska budeme pokračovat v povídání se zlatýma klukama z mistrovství světa z Prahy a k tomu přidáme ještě jeden rozhovor, který nám pojede v podstatě až z Kanady. A kdybyste tu náhodou byli poprvé, tak já jsem Kuba Korejs, jsem bývalý hokejista, v dnešní době hodně často rozebírám hokej v televizi, konkrétně na stanici O2 TV Sport. Ta moje pozice se jmenuje hokejový expert, já ten název nemám moc rád, ale na to tady asi úplně není ta pravá chvilka tohleto rozebírat. Dneska tady se mnou chybí ještě Richard, ten měl minulou epizodu, kterou nahrával on, takže dneska má volno. Já pro vás, jak jsem řekl na začátku, mám dva rozhovory. V prvním bude Láďa Šmíd, bývalý výborný obránce, který právě žije v Kanadě, v Edmontonu. Je teďka v epicentru finále Stanley Cupu, takže si povídáme hlavně o tom a samozřejmě o hromadě dalších věcí. A potom přijde na řadu Dominik Kubalík, střelec, důležitý střelec zlatého týmu z mistrovství světa z Prahy, taky další přítel našeho programu. K bombám i k hokeji patří náš parťák Tipsport, u kterého si nově vsadíte ve speciálních akčních kurzech. V nabídce najdete každý den analytiky, si díky nim můžete přidat oblíbený sázky s výrazně navýšenou kurzovou hladinou. To všechno u nejlepších zápasů v hokeji a dalších top sportech. Netýká se to všech zápasů, ale speciálně vypsaných. Kurzy najdete vždycky v detailu zápasu. A důležitýma partnerama Bomb k tyči jsou Komerční banka, Banka českého hokeje, hokejová výstava Na led, ta se stále koná až do října v Národní galerii Praha na Staroměstském náměstí, přesně tam, kde kluci nedávno slavili triumf národního týmu. Na výstavě je k zhlédnutí průřez děl od doby, kdy vůbec vznikly první brusle, až po současný umění a díla, který vznikla speciálně k téhle výstavě. Celá výstava je zabalená do hokejového hávu, je to opravdu pecka. Výstavu představuje Národní galerie Praha za podpory Komerční banky a agentury Sport in Art. A dalším důležitým partnerem Bomb k tyči je Steve's. Steve's je česká kosmetika pro normální chlapy. Kup si třeba deodorant na svoje kule na steves.cz. Máš teď slevu 25% na celý nákup s promokódem MISTRY25. Na našich kanálech jste mohli postřehnout soutěž o hokejku Jáchyma Kundalíka. Tahle ta soutěž už skončila, ale nemusíte zoufat. Do konce června máme pro vás ještě jednu pikošku, takzvaný naše letní giveaway. Giveaway znamená, že něco dáváte pryč a přesně to my budeme dělat. My budeme ty ceny do slova a do písmene rozdávat. Vy, který s nás sledujete už dlouho, víte, že jsme tenhle ten formát dělali už v minulosti, takže můžete se těšit. Máme tam pro vás připravený hokejky Odin, Pasta Bundu, Parfum Pasta 88, samozřejmě merch Bomby k tyči, vstupenky na naše živý akce, hraný drezy, podepsaný fotky, bude toho opravdu hodně. Jak jsem říkal, sledujte naše sítě, všechny naše kanály, Instagram, Twitter, samozřejmě na Hero Hero, víte všechno úplně jako první. Takže dostanete tam, že dozvíte se potřebné informace, jak se do našeho letního giveaway zapojit. No, to je asi všechno tady z těch úvodních příjemných povinností a půjdeme na první rozhovor. Znova je to Láďa Šmíd. Myslím si, že Láďu nemusím dlouho představovat. Byl tady s námi už několikrát, vždycky je s ním o čem mluvit, takže pohodlně se usaďte a tady je Láďa Šmíd. Mým dnešním hostem je bývalý elitní obránce. V zámořské NHL si zahrál za Edmonton nebo Calgary, netřeba ho dlouze představovat. Velký přítel našeho programu a nový asistent trenéra český dvacítky. Dámy a pánové, Láďa Šmíd. Šmíďáku, vítej zpátky v podcastu Bomby k tyči. Zdravím, zdravím, už se mi po vás stejskalo, hlavně po tobě, Kubo. Je to dlouho, no. Já myslím, že to bylo naposledy, nebylo to kolem dvacítek. Někdy v zimě. Bylo to podle mě po dvacítkách, no? Nebo během dvacítek. No, tak nějak. To je dlouhá doba, no, ale tak jsem rád, že jsi mě znova pozval. Šmíďáku, jsem rád, že tě tady mám, děkuji za tvůj čas. Tak počkej, k tomu se dostaneme postupně. První, co mě zajímá, prosím tě, jak to teďka vypadá v Edmontonu, když Edmonton hraje v finále Stanley Cupu, to v Kanadě musí být asi totální blázinec, ne? Totální blázinec, tak to je, no. To je ještě slabý slovo, no prostě šílenství. Trvalo to hodně let, než se Edmonton dostal zpátky do finále Stanley Cupu, že jo, nějakých 18 let, že jo, ty kanadský týmy se nedostávají každý rok do finále, že jo, takže je to,
Takže je to taková rarita, takovej svátek, akor tady v Edmontonu, že jo? Jak jsme tady trošku víc na severu. Nechci říkat, že to město je špatný nebo to, mám to tady rád, ale prostě těch věcí, co tady můžeš dělat, kor přes zimu je hodně málo, takže tady všichni, co můžeme, tak fandíme hokej, sledujeme hokej, chodíš na zápasy, sleduješ to v televizi, všude kolem tebe je tady hokej, jo, takže teďka, když vlastně Oilers, když se Oilers dostali do finále, tak to teďka tady prostě jede, no. No a ty dostaneš se ty osobně na nějaký zápasy? Jo, hele, každý to kolo se snažím aspoň na jeden, na dva zápasy dostat. To víš, že to není jednoduchý, že získat lístky, ale oni nám tady hodně pomáhají bývalým hráčům. Oni nám tady hodně pomáhají bývalým hráčům Oilers. To je blázinec. Kdo tě tam ohrožuje? Nevím, nějaký pošťák, hele, ale jak říkám, tady nám bývalým hráčům se to jmenuje Oilers Alumni, takže pro ty bývalý hráče, já nevím, jednou za dva, za tři zápasy dostaneš volný lístky, anebo si je prostě koupím, jo, ale teďka na finále beru celou rodinu, teďka ve čtvrtek, jo, protože si myslím, že jo, když už tady dlouho takhle v finále nebylo, tak si myslím, že všichni moje děti by to měly vidět. I manželka už si stěžovala během playoff, že beru jenom děti, tak teďka jí povolím trošku řetěz a pustím jí z bara. Jak jsi divoký, vy nerozumí tě, vy, tak jsi divoký. No, tak jsem divoký. Ale kouká na mě, ale už něco větří. No, ale, už tuší. Ale těšíme se, no, ale ty lísky, teda musím říct, jako v Čechách si asi lidi stěžovali na lísky na mistrovství světa, ale tady je to teda s hodně vysokohorskou přirážkou, jo. Když ti to řeknu, tady ty lísky chodí přes $1000, jo, minimálně 1000 a plus teďka na to finále, jo, a takže... Takže vy regulárně tam půjdete rodina a budete tam prostě za $5000, jo? No, no. Za jeden zápas. Za jeden zápas. To je strašný. To je strašný věc. No, ale bude vyprodáno, naprosto vyprodáno. Hele, teďka to je jenom trošku mimo. Když oni hrajou venku, tak ty můžeš chodit na watch party, ne? Oni normálně otevřou zimák, to je, myslím, že na finále je teďka $20 na hlavu a je tam třeba 14-15 tisíc diváků v té Rogers Areně a koukají na tu velkoplošnou obrazovku. Vedle Rogers máš ještě stan s velkou plošnou obrazovkou a pak tam máš ještě další místo, to se jmenuje Moss Pit a tam taky je velkou plošná. To je všechno je plný. To je normálně, to je ve městě, to je normálně šílenství, kamaráde. Tam bych děti teda nevzal na ty otevření, tam to je docela, bylo to 18, vejš, ale jak říkám, to město prostě tím žije, všude vidíš vlajky, lidi chodí ve drezech. Včera jsem byl ve škole, v jedné škole tady, a číst knížku dětem. Co jsem čet? Jo, já něco o Oilers jsem jim tam čet a pak se mě ptali na otázky ohledně hokeje, ale tam bylo třeba, já nevím, v té škole asi 1000 dětí a dělali tam fotku, já nevím, třeba 200 dětí měli všichni dres na sobě, jo. A to je jenom část školy, ještě to bych tam bylo ještě víc, všichni učitelé dresy na sobě, prostě to je, jak říkám, celé město dejchá tím hokejem, no. Hele, jak ty to máš, Mňáku, poznávají tě lidi na ulici jako bývalýho hráče? Občas jo. Když jdu na zápasy, tak se občas vyfotíš, podepíšeš se, dávají ti high five. A jako, ne všichni mě poznávají, ale poznávají. A teďka já tady dělám i v rádiu každý čtvrtek sportovní show jako spoluhost, takže to taky pomáhá jako s tím, aby tě lidi jakoby poznávali potom, protože to je jakoby podcast a rádio. Plus tady děláš různý charitativní věci pro to město, jak říkám, už jsem pro ty Oilers alumni, já jsem jeden z ambasadorů pro děti, které jsou buď přistěhovalci, nebo nemají dostatek prostředků, aby mohli hrát sporty, ty školy nebo ty děti se můžou přihlásit do tohohle programu a my jim jakoby skrz Oilers, charitativní organizaci Oilers, jim víceméně zprostředkujeme
zprostředkujeme, já nevím, hokejky nebo míče, nebo děláme jakoby střídou, že hrajeme pozemní hokej, vysvětlujeme jim, jak držet hokejku, jak dělat věci. No. Takže takhle se snažím být v té komunitě zapojený. No. Hele, Šmiďáku, a ty jsi byl i v nějaký show teďka před finále? Jaký show? Nebo v nějaký preview finále si dělal, nebo co takový, nebo to byl tady ten podcast právě? To byl podcast, no. To byl ten Já podcast, jsem co toho děláš, dělal, jo? já jsem toho dělal víc, no, teďka z Čech i tady v Kanadě docela dost, no. Docela lidi se mě to. No tak to víš, jako ty se to ještě nebojíš, ještě umíš mluvit, tak to se nedivím, že ti ty novináři rádi zavolají, protože jako nikoho také blízko Oilers jako teďka asi nemáme, že jo? No, asi ne, no. Jako tak, jak říkám, hele, jako s tím týmem, jako tam nejsem úplně, ale ten hokej sleduju v televizi, chodím že jo, do Rogers, chodím na ty zápasy, takže jako to vidím a viděl jsem celou tu sezonu, sleduju Oilers, jak už říkám, ten progres toho týmu, že jo, oni se na začátku sezony neskutečně trápili. Před sezónou byly velký prohlášení, že jak nebude Stanley Cup nebo finále, že to je prostě zklamání. Začala sezóna, ale já ne, oni byli poslední, že jo, nebo předposlední byli. Jo, a první, já nevím, měsíce a po 2 měsíce tady, a to si nedovedeš představit, Kubo. To je ihned panika, ty fanoušci volají, vyhoďte všechny, vytradujte všechny, normálně to je jak normálně, kdyby padalo nebe, jo. Ale pak si viděl ten progres prostě toho týmu, jak přišel ten nový trenér, a nechci to házet jakoby na toho starého trenéra, jo, prostě, ale už asi byl čas tam dát nový hlas, nějaký impuls, a tým byl frustrovaný, jak tam přišel ten nový trenér, že jo, Chris Knoblach, a přišel tam ještě Paul Coffey, tak ten tým se najednou stabilizoval a viděl si, jak si začali věřit, a pak, že jo, měli ty šňury, já nevím, 16 zápasů vítězných, a ta sezona nakonec byla úspěšná, no a teďka jsou až ve finále Stanley Cupu. Takže, no a teďka teda my, když spolu nahráváme, tak je to 0-2 na zápasy. Tak no, jaký 0-2. Jsou tam obecní výhledy? Já vím, že to byly dva zápasy venku, ale jaký jsou výhledy na zbytek série? Je, myslíš, že je reálný, že to otočí? No, hele, reálný to je, ale myslím si, že je hodně důležitý, aby vyhráli teďka ten další zápas. Jak by to bylo 3-0, tak to už je kritická situace. Ale jak říkám, hele, není... Nemyslím si, že oni panikaři, jo. Ten tým si prostě věří, co jsem viděl ty rozhovory po zápase, tak prostě ten McDavid s tím Draisaitlem, ty si věří. A když si věří oni, ten tým si věří taky. Ale ten první zápas, co jsem viděl, tak Oilers hráli velice slušně, jo. Velice slušný zápas, prostě Bobrovský, ten prostě jednou za čas ti ten brankář se postaví na hlavu a ten zápas ti sebere, prostě ti ho vyhraje brankář, a to si myslím, že byl ten první zápas. Oilers měli spoustu šancí, ale bohužel, no, Bobrovský stole the show, no. A druhý zápas, včera už to bylo horší, jako Oilers nehráli úplně nejlíp, docela se trápili, ani se nedostávali do moc šancí. Bobrovský pustil první střelu, co na něj šla, myslím, a pak už zavřel dveře. Ale Florida hrála fakt dobře, jo. Oni, co sleduju celý to playoff, tak tam od prvního zápasu je vidět každý střídání, ta energie, že to chtějí, a já jsem taky koukal jsem na rozhovory s Kačakem a tady těma hráčema, a oni říkali prostě, že jim to zlomilo srdce minulý rok, to finále, a že prostě dělali všechno od prvního dne v kempu, dělali všechno pro to, aby se dostali zpátky. A prostě to nechci jako nějak snižovat energii Edmontonu, jo, ale celý to playoff, co jsem koukal na Floridu, tak od prvního zápasu prostě vidíš to odhodlání energii do každého střídání, jak oni prostě hrajou na doraz. Fyzicky takový old school hokej, ne každému se to líbí, protože tam mají hráče, který se ti dostanou pod kůži, ale prostě i zákroky na hraně, ale prostě hrajou takový old school hokej, nepříjemný. Včera ten druhý zápas včera, co hráli, tak prostě kompletní zápas to byl. Fyzicky vytvářeli si šance, to ještě Skinner chytal dobře, jo, mohlo to být horší, ale no, jako Edmonton se teďka, hele, vrací se domů, víš, jaký to je doma, jo, cítíš se líp, tady je poženeme
poženeme my diváci, jo, ta atmosféra na zápasech je neskutečná, ale jak říkám, je důležitý, aby vyhráli tady ten zápas. Jak to je 3-0, tak to už je hodně těžký. Hele, řekni mi, Šmíďáku, 2 roky zpátky, když Florida tenkrát vzala toho Jonathan Huberdeau, který no. měl přes 100 bodů, ještě k němu přibali toho Mackenzie Weegar a vyměnili ho za Tkačaka. No. Bylo to vnímání jako totální bláznoství, ta výměna ze strany Floridy? Já myslím, hele, já si myslím, jako hodně lidí v Calgary vědělo, co prostě v Tkačakovi mají, jo, prostě ten kluk začal hrát, taky už se blížil ke 100 bodům, jo, a jako Tkačak přinese hrozně moc věcí do toho zápasu, jo, on se ti dostane pod kůži, umí se poprat, do toho má prostě, a víš, jak to je, některý hráči umí hrát jenom hokej, a nebo se jenom perou, a on umí Jasně. oboje, což je neskutečný. Jasně. A jako když si to vezmeš, tak Tkačak je ještě mladý, ale Huberdeau už, jo, už je pod 30 a ten kontrakt, co má, za tolik peněz, já myslím, že on bere 9,5 nebo tak něco, nebo k 10 milionům a už mu je přes 30. Tak jako hodně, hodně lidí bylo zklamaných, no. Ale třeba tak Huberdeau už není tak produktivní, že jo, asi kolem sebe taky nemá ty hráče, co měl Jasný. na Floridě. Ale Weegar, musím říct, že Weegar ten hrál výborně. Já myslím, nechci lhát, ale měl možná 20 gólů nebo k 20 gólům jako obránce. Jo, byl tam víceméně první obránce v Calgary, takže tam to vyšlo no, s tím Huberdeauem a ten kontrakt, jaký má, tak to bude jakoby těžký do budoucna, ale já si myslím, že Florida ta si může mnout ruce, protože ty získají Tkačaka, ten tam bude na dlouhou dobu, jak říkám, hele, von Barkov, pak tam máš, že jo, Reinharta, Verhaeghe, Ekblad, to jsou takový ty lídři a na nich to prostě vidíš. Ty nasaděj ten tón a pak ten celý tým za nima šlapen. Mně se jako líbí, že ta organizace, že má ty koule, že prostě vemou toho Huberdeau, který měl životní sezónu a prostě a mají tu šanci a vymění ho. To prostě já bych to možná srovnal s výměnou, kdy si dovolili prostě tebe vyměnit za Prongra. No. To asi ne. Chvilku to trvalo, než to doteklo, teda říkal jsem, že to doteklo. Že ten fór není tak dobrý, teda asi. Ty mě hodně zaskočil teďka. No, ale prostě jak máš asi, víš co, oni měli nějakou vidinu, jakým směrem se chtějí ubírat, jo. A typologicky jim do toho víc zapadal Tkačak než Huberdeau. Že Huberdeau ti nepřinese, to je prostě frajer, který ti vymyslí akci nebo nahrávky, jo. Není to úplně střelec, jako čistokrevnej, ale tím, jak teďka vidím, jak Florida hraje, takovej ten náročný fyzický takovej hokej in your face, všechny puky prostě nahazujou, forcheckujou agresivně, tak prostě typologicky se ti ten Tkačak tam hodí víc než ten Huberdeau. A oni už tohle museli vědět dopředu, jakým směrem se chtějí. Prostě to vidíš tady, kolik těch myšlenek do tohohle procesu jde od těch generálních manažerů nebo scoutů. Oni neplánují pár měsíců dopředu. Tohle jsou prostě plány třeba rok, dva dopředu. Jo. Aby byli v té pozici, kde můžou za ty hráče vyměňovat a už vědí, jakýho budou mít trenéra a jaký systém chtějí hrát, aby byli úspěšní. Jasný, no, to dává smysl, no. No, Šmíďáku, jdeme teda na ty aktuální věci kolem tebe. Ty jsi byl teda teďka oznámený jako nový asistent trenéra u národního týmu do 20 let, tak no. Kde se zrodila tahleta myšlenka? Jestli vás naše povídání s Láďou baví, tak nemusíte zoufat, máme pro vás ještě víc jak 20 minut, jenom budete muset jít na herohero.co/bombiktyči. Tam Láďa mluví o svojí plánované roli u 20 u národního týmu do 20 let, o tom, jak to bude mít náročný ohledně cestování, taky Láďa docela otevřeně mluví o tom, jaký má ambice ve svojí možná začínající trenerské kariéře. Bavíme se taky o tom, jak moc bylo sledovaný mistrovství světa v Praze právě v Kanadě, v Edmontonu. Láďa mluví hodně hezky o Lukáši Dostálovi, taky se bavíme o Davidu Špačkovi, jestli mu ten šampionát může pomoct v jeho situaci v Minnesotě. Taky Láďa si trochu představí, co by se asi v Edmontonu dělo, kdyby
Oilers dokázali vyhrát letošní Stanley Cup. Tohoto všechno a ještě mnohem víc právě teď herohero.co/bombiktyči. Díky Šmiďákovi za jeho čas a my půjdeme rovnou, nebudeme se zdržovat, půjdeme na Dominika Kubalíka. Ten zažil hodně zajímavý mistrovství světa, na začátku se trochu střelecky trápil, my jsme jeho goly potřebovali, probíralo se to zleva doprava, kdy už se ten Kubalda probudí, nakonec ty goly přišly a přišly přesně v pravou chvíli. I o tom se s Dominikem bavíme, mluví o tom poměrně otevřeně, taky jsme samozřejmě naťukli to, že se mu v první den mistrovství světa narodila malá dcera. Takže nebudu to dál prodlužovat, pohodlně se usaďte a tady je Dominik Kubalík. Náš dnešní host je nejlepším střelcem mistrovství světa v loňské sezóně, ale i letos přispěl důležitýma golama k vítězství českého nároďáku na mistrovství světa v Praze. Dámy a pánové, Dominik Kubalík. Dominiku, vítej v podcastu Bombik Tyči. Děkuji za pozvání, ahoj. Kubalda, zdar, děkuji ti moc, že jsi si udělal čas. Jak moc velký blázinec teďka zažíváš? Tak blázinec to je. Vlastně tak nějak se počítali, jestli mi to blázinec bude, když se narodila malá a se to zvojnásobilo. Takže blázinec to je, ještě chvíli bude. No jak se stěšil domů právě, protože vám se narodila malá, kdy to bylo? V den prvního zápasu, nebo kdy to přesně bylo? Den prvního zápasu, 10. Takže přímo před firma. A bylo ve hře, že by si ten zápas nehrál nějak? Bylo to ve hře, všichni s tím tak nějak jako počítali. Já jsem vlastně celou dobu jsme tak nějak jako čekali, kdy co a jak bude a na jaký den to vyjde. Vyšlo to přímo, dá se říct, za termín, takže tam se rozhodovalo jenom o tom, jestli opravdu nastoupím, protože jsem nevěděl, jak dlouho to bude trvat a co a jak bude, ale nakonec to všechno vyšlo, takže dobrý. A jaký byl teda ten tvůj program, ty dny, které k tomu vedly, nebo ten konkrétní den? Tak ten konkrétní den vlastně, já jsem byl den předtím, jsem byl v Plzni, počítali jsme tak nějak s tím, že by se něco mohlo stát, nestalo se nic, odjel jsem zpátky do Prahy s tím, že se budu připravovat normálně na zápas a když přijde zpráva nebo když mi paní zavolá, tak jedu, takže a nakonec to bylo, že vlastně hned ráno, ještě před snídaní, mě paní volala, ať se dám do auta, že už je a tak jsem jel, no, takže tak. Tak jsi jel a byl jsi u porodu celou dobu? Jo, byl jsem u porodu, všechno proběhlo skvěle, paní samozřejmě fantastická, takže já uřvaný, takže všechno však asi tak, jak mělo být. No. Takže počkej, takže ty jsi přijel v 9 hodin do Plzně, manželka začala rodit, ty ses tam u toho postavil, říkáš chváte, jo, nemáme moc času. Právě, že já jsem se tak jako připravoval na to, že hrát jako nebudu, takže já jsem říkal, že to udělá, jak potřebuje, hlavně ať je všechno dobrý a nakonec to prostě proběhlo relativně slušně a pak, když vlastně už byl jakoby klid a byli jsme na pokoji, tak jsme se tak nějak jako rozhodovali, jestli prostě tam zůstanu, nebo jestli pojedu a jakož paní toho měla dost, tak mě pustila a řekla, ať jedu, ať vyhráme, no, tak jsem jel. Hezký příběh, ten budeš vždycky podle mě vyprávět. No a Kubale, jak to vypadá teďka s tebou? Protože to by jako skončila smlouva v Otavě, tak v jaké fázi je tvoje budoucnost? No, zajímavá otázka, sám nevím. Uvidíme, co bude po draftu, protože teď ještě brzo, že vlastně v Americe ještě sezóna neskončila, takže tam se toho moc ještě neděje, vlastně dá se říct, že nic a vlastně bude draft, bude probíhat combine mladých kluků, pak je draft a pak se otvírají vlastně free agency, takže uvidíme potom, co bude a jaký budou náznaky nebo nebudou. Já samozřejmě doufám, že se něco povede a nějaký tým mi tu šanci dá. Ty jsi teďka úplně nechráněný volný hráč, můžeš podepsat s kýmkoliv? Jo, přesně tak. A dokážeš, já vím, že se o tom si neúplně lehce mluví, ale dokážeš jako takhle nějak shrnout, proč si myslíš, že to letos úplně v Otavě nebylo ono? Myslím si, že ten začátek jako takovej, že jsem byl vlastně vytradovaný, tak že to vlastně jsem si myslel, že to bude jakoby krok prostě tam, kam kdyby to mohlo být jako na delší dobu. To říkám upřímně, protože mladý tým, prostě, který se posouval vejš a viděli mě někde
v něčem, co bych tomu týmu mohl dát. Ale tak nějak začali podepisovat další hráče, který byli tak nějak podobný, vys Tarasenko, prostě co hraju já. A samozřejmě tam potom ta pozice od začátku úplně nebyla takovou, jakou bych si představoval. Dá se říct, to řešilo celou sezonu, co a jak a proč. A myslím si, že i to vedení několikrát mi bylo řečeno, že prostě ví, co bych potřeboval, ale že na to prostě místo není že se bude hledat prostě tým, který by si mě vzal a tak, ale nakonec toho prostě nic nebylo. Takže ono toho moc jako na řešení nebylo. Já jsem se snažil plnit to, co mě bylo řečeno, ať už to bylo za 4 minuty nebo za 10, prostě tam se mnou nějakým způsobem házeli vlastně mezi 3., 4., nikdy jsem se nedostal moc úplně nahoru. A když to bylo, tak to bylo opravdu jenom na zápas nebo na třetinu a vlastně to není samozřejmě sranda do toho skočit. Takže spousta trénování a dohánění kondice mimo let a příprava na mistrovství. No, a dostal se jako psychicky náročný, ne? Celou sezonu ještě navíc, když vám se úplně jako mustu nedařilo. Tak, náročný samozřejmě to bylo. To byla vlastně úplně zase úplně nová věc, na kterou jsem vůbec nebyl zvyklý, kdy vlastně jsem se vlastně pohyboval, že jo, na hraně sestavy a když jsem hrál, tak jsem hrál 4 minuty, což potom člověk, že jo, do toho zápasu jde natěšený, ale bojí se něco udělat, že jo, aby další zápas zase prostě nebyl nahoře. Mohl si zavolat mě Kubale, aby ti řekl. Ne, já jako opravdu, jako tam potom člověk se prostě snaží udělat prostě cokoliv, aby se zavděčil, ale zároveň má tak svázaný ruce, že když skončí zápas za 4 minuty, není v mínusu a má jednu silnou bránu, tak si říká, že to bylo vlastně hrozně fajn, takže což není samozřejmě nic příjemného a když teda mi ty mínusy tam docela skákaly, tam jsem si to jako, že mi nové body neskáčou, tak tam by skákalo hodně bodů v tom mínusovém. To je strašný, do toho, když spaneš, do toho kolotoče normálně, tak to z toho nejde se normálně vymotat. Hrozný, já to jsem měl zápasy prostě, že jsem odhrál, jako, že jsem si říkal, jako fakt, jako, tak teďko mi nemůže posadit, ale já jsem šel ze zápasu z -3, což je prostě hrozný. A prostě do toho člověk spadne a hrozně těžko se z toho dostává zpátky, takže to samozřejmě bylo taky, řešili jsme samozřejmě s trenérama spoustu videa, tady toho hledá vždycky pozitivum, že hledají se negativní věci, aby se to zlepšilo, ale ono tam jako za 4 minuty toho člověk moc neskazí a nic neudělá, takže bude hodně krátký video. Byl aspoň malý highlight to, že jste odehráli těch pár zápasů ve Stockholmu? To bylo samozřejmě to asi ten největší highlight jakoby té sezóny, bych řekl, protože zahrát si vždycky v Evropě je super. Přijela sám podívat rodina, takže to bylo fajn. Už jenom pro ty kluky z Ameriky vidět tu Evropu a zažít to trošičku jinak a když jsme byli my, že jsme jim mohli něco ukázat nebo jak to vlastně v Evropě chodí, tak to bylo samozřejmě skvělý a jenom vždycky to trošičku naruší tu sezónu, no, co se týká nějakých rozpisů zápasů a tak, takže pak jsme měli vlastně 2 měsíce, který byl hodně náročný, jsme hráli 17-18 zápasů a to prostě nic příjemného není, no, když tam je cestování a tak, takže tak. No a Kuba, vrátím se teda k trochu pozitivnějším věcem, chtěl jsem tohoto odvalit jako z cesty, aby se nám to tady nevyselo. Co oslavy, už jsi se z toho zpamatoval, nebo máš ještě nějaký večírky naplánovan teďka? Večírky naplánovaný tak nějak jsou, nejsou, máme to hodně, samozřejmě ty víkendy jsou vždycky tak nějak v létě plný, máme nějakou svatbu a tak, ale někam to určitě budu muset ještě dostat, no, protože samozřejmě je co slavit a jak jednou z toho vlaku vypadne, se těžko nastupuje, takže. Takže nesmíš přestat slavit, to říkáš. No ne, tak ono si to člověk si to užívá, že ta euforie je samozřejmě úplně nepopsatelná, takže teď jsem takové fázi, že půjdeme s klukama něco určitě vymyslíme, ale ty největší oslavy si myslím, že byly v té Praze, že po tom zápase a ten další den na Staromáku, to bylo něco neskutečného. Už víš, Kubala, kdy budeš mít pohár? Ne, bude se to řešit, to bude nějaký rozpis ve skupině, kde si to máme nějakým způsobem rozdělit, ale to je samozřejmě věc, na kterou se hrozně těším, no, až to přivezu do Plzni. No a máš už nějaký jako v hlavě plán, co s tím, jak to chceš využít tady ten den s pohárem? Nevím, popravdě jsem o tom ještě nepřemýšlel. Chtěl bych samozřejmě, aby se to využilo co nejvíc, protože už jenom to, že to je, že jo, pro nás, jako když to beru jako pro rodinu, tak to určitě něco bude, ale chtěl bych to udělat s nějaký větší, ale ještě jsem o tom nějak nepřemýšlel. Určitě bych jsem chtěl, aby ten den se prostě využil co nejvíc a viděli to lidi. Kubalda,
Jak vlastně vzniklo tvoje spojení s Davidem Kempfem a Martinem Nečasem? Jako nějak bavili jste se o tom, probírali jste, jako s kým by to mohlo sedět, nebo kdo první přišel s tím nápadem? Já popravdě ani nevím, já si tak nějak myslím, že ne, že bychom na sobě zbyli, ale když se na to člověk jako podívá, tak ta první lajna byla nějakým způsobem hotová. Pak byla Čerusová lajna vlastně s Kašičkou a ze Sedlem, kteří hráli fantasticky celý turnaj a pak se dávaly dohromady vlastně ty zbylý dvě lajny myslím si, že tam asi zahrálo roli to, že jsem s Kemfíkem hrál vlastně už v Chicagu nějakou dobu. Takže tam se to asi nabízelo a dali k nám něčího najednou. Vlastně dá se říct, prvního střídání to bylo skvělý, takže tam byla určitě šťastná ruka, že jsme si takhle sedli a my jsme si to užívali. No, je Martin Nečas jako typ hráče, kterýho by si tak jako přál mít vedle sebe v NHL? Tak já myslím, že by si ho přáli asi všichni, protože to je, když člověk toho moc nemá a hodí to někam dolů, tak ví, že tam bude první, protože to je obuslení a přehled a taká lehkost, to je to trošku nefér, protože kolikrát, že jo, na tréninku on se tam jako jezdí a ostatní se tam nadřou. To říkáš ty. Byli tam i tací, který se nadřou ještě víc. Teda. Takže to je samozřejmě hráč, jo, s kterým ještě je to pravák, což je takový jako detail, který mě třeba vyhovuje, že prostě vím, že to máme z forehandu a tak nějak jsme věděli, co od sebe očekávat, takže nebo kdo bude a myslím si, že to bylo vidět. No, měl jsi takovou bodla přes tu sezonu, že jsi jako už doufal, nebo ne, já vím, že to asi nemůže říct takové úplně na plnou hubu, jo, ale že jsi se jako trochu upínal k tomu mistrovství, že si tam spravíš chuť po té celé sezóně? Takže bych se na to upínal. Samozřejmě já jsem doufal, že to nějakým způsobem dopadne, že pojedu, ale hrozně jsem se bál toho, v jakým jako budu stavu nebo v jakém rozpoložení budu, protože samozřejmě vím, že ta sezóna prostě nejde úplně, že jo, přepnout ze dne na den a najednou začít hrát hokej, který jsem hrál předtím, takže věděl jsem, že to nějakou dobu bude trvat, ale snažil jsem se vlastně, co jsem se vrátil z Ameriky, no, z Kanady, tak abych měl fakt jako úplně klid, moc na to nemyslel a prostě přijel úplně prostě s čistým stolem a zkusil navázat na to, co bylo, takže samozřejmě jsem věděl, že to mistrovství ještě je v Praze, takže to lákadlo to bylo mnohem větší a musím říct, že prostě po Vánocích, když jsme věděli, že nebude v playoff, tak člověk má v hlavě buď to, že bude vyměněný a nebo to, že když nebude, tak aby to prostě uteklo, aby se nic nestalo, aby nebylo zranění, aby prostě se ta sezona dohrála v co nejlepším možném, kdyby přišla šance, což kolikrát bývá, že jo, po těch... Už to tam je, ne? Takže člověk na to jako myslí, ale zároveň jsem doufal a věřil jsem, že to všechno bude dobrý. No a teď mi řekni teda, Kubala, ty jsi vlastně přijel z Kanady, z Ameriky a samozřejmě čekali se od tebe góly v nároďáku. A ty samozřejmě nepřišli na turnaj v Brně a hodně se o tom mluvilo, že prostě je potřeba, aby ty si zlomil to prokletí, dejme tomu, když řeknu tady to slovo. A jak moc jakoby třeba ty osobně v tu chvíli jsi byl nervózní, že jsi potřeboval ten gól, aby se uklidnil? Jestli vás naše povídání s Dominikem baví, tak nemusíte zoufat, máme pro vás ještě více jak 15 minut, jenom budete muset jít na náš kanál na herohero.co/bombyktyči. Tam Dominik mluví o tom, co ho uklidnilo z hlediska střílení gólů během mistrovství světa. Všichni si pamatujeme, že na začátku mu to tam úplně nepadalo. Taky mluví o tom, jak důležitá je nahrávka z první na střelu při přeslové hře, jak moc to zvyšuje šanci na to, že ta jeho dělovka z jedničky bude nakonec úspěšná. Taky Dominik popisuje trochu ten gól ze situace 3-1, když šel s Tomášem Kondrátkem a Michalem Kempným proti Švédsku a střelil ten důležitý gól. A taky o tom, jak prožíval a jak moc přítomný byl u té oslavy gólu Davida Kempfa na 2-0 ve finále proti Švýcarům, který samozřejmě zařídil svojí nahrávkou. Tohoto všechno a ještě mnohem víc právě teď herohero.co/bombyktyči.
Děkujeme Kubaldovi za jeho čas. Kluci z Nároďáku toho mají teďka opravdu hodně po mistrovství světa, takže jsme rádi za každou půl hodinku, kterou nám takhle věnujou. No a my jsme dneska na konci, ale takzvaná off-season pro nás ještě nezačíná. My pro vás máme pořád připraven další nabombený epizody a rozhovory, soutěže, jak jste mohli slyšet na začátku, letní giveaway. Určitě sledujte naše sítě, můžete se poměrně lehce dostat k hezkým cenám. Máme pro vás připraven ještě dokument. Richard nahrával už během sezóny na zápase Karlových Varů a Plzně v Klingentálu pod Skokanským Můstkem. A teď přijde ten správný čas na to vypustit tohle hezkou nahrávku mezi vás. A všechno, o čem tady mluvím, tak vyjde do konce června. No a samozřejmě děkuju i vám, že nás sledujete, ať je to tady, nebo ať je to na Hero Hero, prostě, že jste s náma. Uvidíme se určitě zase brzo a vy zatím pokračujte. Dobré práci.